Pes, já vás tu zdravím u dalšího videka, jsem vás mluvili. No a dneska tady budem ukazovat moju shoe collection. Jo, předpokládám, že všetci budou zavidět. A nezapojte se joinu na Discord, ok? Takže dneska začneme s videkem, budem ukazovat moju celou shoe collection. Půjdeme od najhoršího po najlepší, takže jo. Asi bych išel v chill na to. Takže můžeme začat rovno tým najhorším. Takže tady mám to miliardu, takže pojďme. Takže fejkové vansky, jo, o ničem, takže jako další by byly tyto adidasky na zimu, vypadal fakt hnusně, to uznávám. Potom tu máme další adidasky, které už nejsou tak hnusné, ale dobré, pohoda. Takže potom kopačky Nike. Let's go, pekné. Potom nasúvací vansky. Jo. Aj tu vzadu je vansko. Nasúvací vansky, klasické. Takže potom takéto vansky. A potom konverzi. Let's go. Jo, normálne logo. Normálne konverzi. Aj ze zadu. Toto by asi bylo asi všetko pro ešte videko. Tyto boty a s týmato vanskama tak nosím vám väčšinou, protože sú cool a dal bych ich na to isté místo prvé. No väčšinou, keď je zima, tak si dám konverzie, lebo vysoké sú. Keď idem buď do skateu, alebo je hits, tak si vezme vansky. Jo. Čiže keď sa našiel videjko, ľubo, nezapojete za chrlajsovania na Instagrame, na Facebooku, chodte na Discord, je v popisku a zatím čus.